My už to nezvládneme. Máš pravdu. Ale pořád jsem tě měla ráda jako za kamarádku. Já už to nezvládnu. Sane, mě někdo drží. My vám pomůžeme. Jo. To bylo náročné. Co se proč nepodařilo? Možná vás někdo strčil, co já vím. Chcete se proletět? Já jo. Já jdem lítat. Jdem lítat.